jo, to byla bomba, co? Tak ještě jsme si vzali ty holínky, viď? No ty brďo, prý pokotníky, no, do půl lejtek to bylo. A něco mě tam škrábe, ty holínky, asi nějaký kámen. Tak se podíváme, co tam máš. Oh. Wow. Tak takhle se chodí z jeskyní, no. Ještě tam nemám toho úhoře. Počkej, možná v druhý. Ježišmarja, se celá bojím. Dobrý, můžeme do těch dalších dvou. Jdeme na to. Měli.